Eris. Pojď tady, tam je taká velká. Pojď tam, Eri. Tam je, dívej, tam je velká. Tady je tež velká kuzačka, nádrž. Chci tam. Počkej, budeš si. Tady pojď. Jdeš? Eri. Dívej tady, Eri. Malu. Utíkej. Pozor. Tam nesmíš. No tak ty utíkáš rychle. Ty to utíkáš rychle. Tam si byla sníh. Jo, Tam se točí, ne toto. asi jo, to nevím. Pojď. Kolotoč. Lotoč to je. Nafukovací. A já chci. tak mě tam dej. Na světla. Tam to. To jsou aut. Co tam je? Tak co to je? Mámo. Dívej. Tam chci jít. A půjdeme z boky. Musíme boky, Eri. To dělo. Chci jít. Můžeme jít domů? A kolik mě je? A kolik mě je? 60 krčů. Na. Na. Spipička. To mám drobné u sebe. Ani já nemám. V sáku jsou. Kde? V sáku. Tady je sako. Tak spadneš tam, hej, splašená. Eri, spadneš tady, hači. Nik.